Takže čau lidi, vítám vás Mugisman a budu točit Herobrine mod. Dáme si Seed TMN, můj oblíbený mod přežití a bude se to jmenovat Herobrine Let's Play. Ale Let's Play. Vytvořit. Tak a na poslední série dám odkaz na svět. Jo, dám odkaz na svět. Tak, doufám, že se to vygeneruje. Tak, o to. Tak se koukneme, kde bychom mohli dělat to tam. Hlavně ne kolem diska, hlavně ne tam, kde je les. Třeba tady. To vypadá hnusně. Takže tady. Tohleto, Netherrack a Herobrine totem. Raz, dva. To udělám freestyle. Bojím. Já se bojím. Tak vypínám kreativ. A začneme survival. Tak já dám odkaz i na Herobrine mod, dám odkaz. Stane si to jenom přesulož to. Tak. No to, ty vole! Před ksichtem ty srabil. Já točím. Teda já si tady těžím stromeček. Mám se mi obít před ksichtem ten šmejt. Ještě nám štěkej, viď? Tyjo, mi teda pomáháš. Stromeček, bobeček. Tak. Čky, crafting table. Ještě mi řeknete, že já budu craftit, on přijde a rozbije mi hubu. Tak. Tak, crafting table si vezmu k sobě si vezmu crafting table. Těžím si ještě trochu dřeva. Ty vole, už zase jo? Jako ty nechci, že by se... Neseru mě, vole. Buď ti takovou vlepím. Ty koukejte, 3krát jsem ho praštil a koukejte, kolik mi ubral. Ty sekírky. Jako... A ty to dřevo těží sám, jak je to těžký. On nechce, aby jsem těžil jeho stromečky. Asi. Koukejte zase, určitě. Zase vytěžím jeden blok a potne se tady, já. Tak ne. Se spletno. Má zapnutýho i Chucka Norrise asi, nevím. Tak se někde zabydlíme už. My jsme se měli zabydlet, než tady než ta sračka s těma bílejma očima mě sejme. Tak. Tak, kde pak si uděláme dům? Tady asi hlína. Dva jo? Can you see me? Takže já nesleduju, proč bych chtěl sledovat. Jako... Ještě ze mě uděláš Bůh ví co? Ještě ze mě něco udělá, nevím co. Proč se tak rozjíždí ten Herobrine? Tak proč on negr ten Herobrine normálně. Já vytěžím černý dřevo. A nejak negr, má si ho bude chránit. Negr jeden. Ne, to ne, hudbu nechci, fuj.
Tak, trošku si to také tady upravíme. A divím, že vždycky, když se ke mně podne, tak se mi to vždycky trošku bugne, jen občas ale. A jednou se mi stalo, že jak ten Herobrine vždycky mě občas položí to TNTčko, tak se mi stalo, že on se odbouchl a nechal mi tam XPčka. Počkej, jak to je? Musím dbát na úpravu. Jo, takhle. Takhle. Shift. Doufám, že nespadnu. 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 Nespadl. Jo. Dáme si stříčku. Ne, to je můj jediný cobblestone. To ne. Počkej, na co hraju? Tak to na těžkou, jo. Normál. A pokud vždycky, když vypnu svět, se vypne svět, tak jakoby se ten totem deaktivuje. Takže ho musím vždycky znovu aktivovat. Což mě štve. To je na prd. Tak, ta střecha. Tak. Hop. Tak. A tak. Mám dřevo, mám dřevo. Mám dřevo. Dobrý. Uděláme si truhlu. Kodíme si to tam. Snažím ještě, než se mít dřevo. To bude vše. Těch sazenicí. Tak, a dám i na too many items. Tak. Já jsem tam, jak jsem vytvářel ten nový svět, tak viděli jste tam kreativ. Toho bylo jen tak na zkoušku toho Herobrina. A řeknu vám, že jsem se malem počůral. Rychle zpět, než nás dostane. A vezmu všechno dřevo. Děláme si dveře. Jo, takhle. Ty běž dopryč. Tak to takhle zadělám. tak. Takže to je zatím vše. Takže se s váma loučím. A čau.